Co se děje, vítám vás u dalšího videa, zdám vás dodal. To druhý díl, už to natáčím podruhé. Omlouvám se, že nebylo další dobu video a nechám na to vrhnout bez jakého zdržování. Takže easy. To tady je dalšího. Tohle nevím, jak udělat. To nějak pište. To vůbec nevím, jak udělat. Takže tak. Taky lehký. Dobrý. Je to tak 10minutový toto video, takže se nebojte, že bude nějaký krátký. Jo, jsem už myslel, tyjo. Lehký. A to je takový divný. Teď se neskloní a spadnou z něho bombony. To je úplně divný. Taky lehký. Ventilák. Promiňte, jako, myslím, něco uslyšíte v pozadí, tak ono tady jakože píší, takže myslím, že v pozadí, takže to za to sorry. Jaký? Je to trochu prší, no. Zkusím to podruhé, jak to střih. Dobrý. Tohle nechápu, jak to někdo může udělat. Já to nepochopím. Úplně těžký. Ale fakt divný. Tak uděláme dvě dové a ukosneme hlavu, takže jako. Ale to neslouží tam se tohle. Nevím, jak bude tohle, možná 10 minut. Jsem to dal, tyjo. Se dívám, jestli mi to dá, tyjo. Tohle vůbec. Ten třetí mi nikdy nejde. Nevím. Mám malafon, nebo to. Nevím. Dáme se ještě tak 3 hry. Takže se nám ještě tak 3 hry a ukončím. Kolik je? 8. Tačím to 8. Já tačím to v neděli 8. Ohledně vlogů. Ještě vlogy. Asi v pondělí vyjde nový vlog. To nebudu teď tady to rozšiřovat. Řeknu vám to ve vlogu, takže tak. Zase tohle, bum. Zatím se to moc neseká, takže snad to bude OK. Tohle je docela taky lehký, ale musíte mít úplně rychlý oči. Vy jste prostě to dal. Dobrý. Tak sorry, myslím, co slyšíte v pozadí. Já jsem to dal. Protože jsem to proklikoval, takže. Tak je lehký. Myslím, mám jako takový hlas. Jsem stával před chvílí a prostě mám chuť natáčet. Jsem chtěl natáčet. Dobrý.
Možná to bude kratší, nevím, jak to vyjde. Je to seklo, tak tady to pokazím. On byl ve prostřed, aj. Co to strach neudělal? Fakt sorry, my jsme fakt něco slyšíte. Takže fakt sorry. Takže v úterý vyjde vlog, takže to je fakt, nevím, to je fakt úplně těžký. Tohle jsou takový lehčí, ale to je taková ta medium. To je ta medium, ty. To není easy, ani hard, ale je to medium. To mě štve, když klikáte na ten telefon, tak to jako zrychluje to nahoru. Prostě ta časovka, zase seklo se to je. Tak ještě jednu hru. Možná dám ještě 2. To jako bude takhle. Ohledně videí natočím možná ještě dneska, další Dumbbase dodaj. Pak možná Geometry Dash. To nevím ještě. Možná Geometry Dash. Koukněte se na video speciál za 10 odběratelů. Můžete tam dát. A nebo když nějaký nový, můžete mi dát odběr. Dneska mám 11. Takže tak. Tohle bude poslední hra. Tady to pokazím, už to vidím. Dobrý. Jsem se like, jo, úplně, že to... jsem... Takže tohle bylo přední video vše. Je to takový kratší video, pak natočím ještě dneska jedno, nevím, možná. To pak nebudete psát jako, že prostě nenatočil, takže. Ale dneska možná natočím další video, vlog dneska nenatočím, natočím ho v úterý. Takže když se s vámi rozloučil, můžete dát like, odběr a to je všechno, co jsem chtěl říct. Takže čau.